Z celého roku je nejočekávanější událost města Valtice, Valtické Vinobraní. To letos nabídlo velmi bohatý program. Organizátoři nejenže protáhli večerní scénu, ale nabídli i program v areálu vinařství Chateau Valtice a spousty jiných aktivit. Co všechno přípravy obnáší, jsme se zeptali Lukáše Najbrta, který se podílí právě na přípravách. Valtické Vinobraní je velká akce svého druhu u nás ve Valticích, takže to zabere určitě celých 12 měsíců příprav. Prakticky, co skončí tenhle ročník, začínáme pracovat na tom dalším. Kolik lidí se třeba podílí na přípravách? Máte to spočítáno? Celkem, kdybych to měl říct, tak je to zhruba 80 lidí, kteří zajišťují hladký průběh samotné akce v den, ale samozřejmě samotná příprava, ten rok trvající, je o 5 lidech, kteří jsou v kulturní komisi. Program na náměstí krásného vinařského města začal v pátek odpoledne a bylo na co se dívat. Pro děti měli organizátory připraven dětský program, následovala břeclavská kapela HB Stop a do varu tanečníku dostala rocková kapela Desmo. To nie je možné, aby Slovenca, to nie je možné, jaký mám. Kvůli to na náměstí rozpumpoval tak, že si diváci vytleskali 3 přídavky. Sobotní program byl zaměřený na valtické děti, takže můžeme vidět borověnku, valtičánek, můžeme vidět cymbálové muziky tady od nás Valtic. No a potom asi ti nejzajímavější, kteří tady dneska budou vystupovat, tak to bude Bára Poláková, bude to skupina Jelen, ale taky i velmi blízká skupina z Podivína IVM In Vino Muzika. Jak si pochvalujete momentálně návštěvnost? Tak návštěvnost je na naše vinobraní, které pořádáme, velmi standardní. Zachováváme si pořád ten ráz takového toho rodinného vinobraní, takže není to o 10 000 lidech. Tak jí ven vyložil, někdy ho pohladím, svačinu udělám, jindy bych raději šla jinou túru. Jak již bylo zmíněno, hlavními hvězdami byly Bára Poláková a kapela Jelen. My jsme je s kamerou stihli v zákulisí a trochu jsme je pro vás vyspovídali. Koncertní turné Jelenu pro rok 2022 je téměř u konce. Jaké bylo? Bylo super, bylo dlouhý, bylo náročný a jsme hrozně rádi, že to tak bylo, protože po těch 2 letech, co máme za sebou, když se hrát nemohlo, tak to bylo úplně jako se znova nadechnout, že člověk může jet a hrát a zpívat. Máte to tady rádi? No samozřejmě, tady kolem je to skvělý a samozřejmě, když je někde dobrý víno, tak se tam dobře bejvá. Jakou písničku hrajete nejraději z vašeho repertoáru? Ježiš, to se nedá říct, máme všechny rádi, to je jak kdyby člověk říkal, který dítě má nejradši, ale jakože je všechny možný, tak samozřejmě člověk některý má osobní vztah, některý se ho baví tím, jak to všichni zpívají. Mě třeba hodně baví, když hrajeme teďkon ještě jednu noc a vlastně lidi zpívají s náma ty závěrečný refrény, tak to je strašně krásný pocit. Máte za sebou letní turné, jaké bylo celkově? Krásný léto jsme měli, hrálo se hodně. Myslím, že to tak mělo podobně spousta kapel, že už jsme teď takový trošku unavení, ale zároveň šťastní, že můžeme hrát. Myslím, že pořád ještě se trvává to nadšení a to taková vděčnost, že zase prostě máme koncerty. Jak se vám hrálo zrovna tady ve Valticích? Jací byli fanoušci? Bylo to super, na to, že pršelo, tak nikdo neodcházel, jenom vytáhli deštníky, aby stáli dál, takže to bylo úplně hezký. Jste ve Valticích poprvé, znáte to tady? Znám to tu trošku, spíš to znám v okolí, právě že jsem přijela za kamarádkou, která je vinařka a zrovna jsem byla i od rána na vinobraní, tom opravdovém, kdy se sbírají hrozny a ne, kdy se jenom popíjí na náměstí. Myslím si z toho zrovna, že dneska dělali srandu, že jako spousta Pražáků si myslí, že když se jede na vinobraní, že jedou jako všichni kalitenom a vlastně překvapilo, že jsme měli nástup v 6:30. Já jsem teda tam v 6:30 nebyla, to se přiznávám, přišla jsem až dost pozdě. Ale že jsme vlastně o tomhle mluvili, no? Že spousta lidí neví, co vinobraní jako takové je. Sobotní program lehce propršel, ale návštěvníky to vůbec neodradilo. My jsme se s kamerou na fanoušky šli podívat z radniční věže. Ti vytáhli jen deštníky a pláštěnky a užívali si spousty kvalitní hudby, jídla, vína, dobrot a hlavně burčáku, který k vínobraní neodmyslitelně patří. Co ale znamená vinobraní pro starostu města Valtice? Valtické vinobraní je vyvrcholení turistické sezóny. Koná se každý rok první sobotu v měsíci říjnu. My jsme to rozšířili i o pátek, protože je veliký zájem tady o tuto slavnost. Je to spolupráce s vinařskou školou, organizují to studenti, krojovaný průvod studentů městem Valtice, zastavíme se ve vinařských podnicích, no a potom přijímám symbolicky hrozen úrody tady před diváky na náměstí. No a pak následuje normální program, který ještě je uvozen tím, že studenti zahrají takovou scénku zarážání hory, tak to je taková tradice. Je to svátek, bych řekl, moravského folkloru, dobrého jídla, dobrého pití. Samozřejmě převahu tady mají vinaři, valtičtí vinaři, ale najdete tady i stánky s pivem, protože jak my na Moravě říkáme, ty kyselinky se musí vyrovnávat. Organizace je určitě náročná. Je někdo, komu byste chtěl poděkovat za celou organizaci, za přípravu? Tak já bych chtěl poděkovat partnerům Střední vinařské škole, nejstarší to vinařské škole a jediné v současné době v České republice. Příští rok oslaví 150 let svého výročí. Dále bych chtěl poděkovat Chateau Valtice, kde probíhá vlastně na druhém pódiu paralelní program. No a samozřejmě týmu kulturní komise ve Valticích, protože odvedli opravdu náročnou, tvrdou práci při přípravě a organizaci vinobraní. Moc bych jim chtěl poděkovat, protože letos to opravdu zvládli na jedničku. Že organizátoři odvedli dobrou práci, o tom nebylo pochyb. Návštěvníci si akci plnými doušky užívali. Užívali si ji ale i zaměstnanci Olomoucké fakultní nemocnice. Co a proč byli právě na vinobraní, jsme se zeptali zástupkyně nemocnice Evy Hůlkové. Fakultní nemocnice Olomouc je součástí Valtického vinobraní. Proč vlastně? Proč? Protože jsme byli pozváni a přijeli jsme s projektem Vinaři jdou na dřeň. Pokolikáte jste tady ve Valticích? Jsme po druhé, protože covid nás trošku zastavil, zabrzdil, ale díky Lukáši Najbrtovi jsme zase mohli přijet a jsme rádi, že tady můžeme být. Nám bylo řečeno, že vaši zaměstnanci chodí a hledají vhodné dárce. Je to tak? Už jste někoho dneska našli? Ano, já se musím pochlubit, dneska už máme 13 lidí, i včera teda, takže dohromady 13 lidí, kteří se zapsali a vlastně rozšířili registr. Co všechno obnáší přihláška takového dárce? Přihláška do registru obsahuje vyplnění dotazníků, stěr z dutiny ústní a toť vše. Může se přihlásit teda kdokoliv, kdo má zájem pomoci? Může se přihlásit každý, kdo má to srdce a chce pomáhat, je ve věku od 18 do 35 let, je zdravý a má více jak 50 kg. Pokud i vy byste chtěli pomoci přihlásit se, neváhejte se obrátit na jakékoliv hematoonkologické oddělení a darujte kostní dřeň. Možná právě vy zachráníte lidský život. Nikdo tu nechybí, jdu skončit nevidím, pojďme se jen bavit, pojď. Jsou dvě ráno, a my nebudem spát, dvě ráno. Dívej, jak stoupá tím, je mi celkem jedno čím to je, hlavně, že mám kolem sebe lidi svým. Dívej, jak ten dým stoupá, muzika jak slepá hůpá, zeptej se na co chceš, já okej ti odpovím. Víš, jeden není líp, kolem tebe jenom lidi, co tě pochopí, nepůjdem spát, máme chuť žít, co nikdy ráno. Jeden není líp, kolem tebe jenom lidi, co tě pochopí, nepůjdem spát, máme chuť žít, co nikdy ráno, ale necháme to být. Šot, nikdo tu nechybí, důvod skončit nevidím, pojďme se jen bavit, nechme, ať ostatní závidí. Nikdo tu nechybí, důvod skončit nevidím, pojďme se jen bavit, je. Dvě ráno, a my nebudem.